Naše firma Zemědělský výzkum Troubsko je partnerem, hrdým partnerem, musím říct, v mezinárodním projektu, který je v programu Interreg Central Europe. Ten projekt se jmenuje BioEcoUp. Koordinátory jsou kolegové z Maďarska, partnery jsou účastníci z dalších evropských zemí. A hlavním cílem toho projektu je představit široké veřejnosti bioekonomiku jako nový směr, relativně nový směr, který jehož hlavním cílem je lépe a efektivně využívat biomasu, která je produkována v zemědělství, v lesnictví, v potravinářství, hledat nové synergie mezi průmyslem, zemědělstvím i mezi dalšími obory a ukazovat veřejnosti, že vlastně bioekonomika do určité míry součástí, možná synergii s cirkulární ekonomikou, takže hledat možnosti, jak vracet některé materiály efektivněji zpátky do života. My jsme v rámci toho projektu vydali zaprvé, a to držím před sebou, vydali soubor 18 informačních materiálů, které jsou vydány v angličtině. Já mám před sebou ale českou mutaci, aby to bylo i pro českou veřejnost, kde představujeme právě to, co je bioekonomika. Představujeme některé zajímavé hodnotové řetězce, třeba kompost, výroba bioplynu, ale také je třeba hodnotový řetězec konopí. Konopí je úžasný příklad toho, že z malého semínka vyroste krásná rostlina, která se dá využít ve stavebnictví, v potravinářství, ve farmacii a v celé řadě dalších textilních aplikací. Dneska natáčíme ale video, které je spojené s workshopem, který má demonstrovat, že do bioekonomiky patří také biotechnologie a patří tam také šlechtění rostlin. A my jako firma se snažíme šlechtit méně tradiční rostlinné druhy, vznikají z toho zajímavé odrůdy a ty odrůdy jsou využitelné nejen v zemědělství, ale také v potravinářství. A cílem tohoto workshopu právě bylo ukázat, že se z těch nových odrůd, z nových rostlin, nových plodin dají vyrobit chutné potraviny. Takže účastníci workshopu se učili, jak vyrábět potraviny, také je degustovali a od nás jako jakýsi bonus dostali knihu Atlas olejnatých rostlin, kde je celá řada informací o netradičních zdrojích, třeba olejů pro kulinářství, a také od nás dostávali recepty toho, jak si vyrobit to, co degustovali. Takže to byl hlavní cíl tohoto workshopu, je to jedna z aktivit projektu a v další části videa uvidíte právě výrobu těch potravin, uvidíte také degustaci a uvidíte také zájem lidí, kteří ústav navštívili v rámci takzvaných dnů fascinace rostlinami a právě představení projektu a představení výstupu projektu bylo jedním ze stanovišť této akce. Já jsem si v této knize nalistoval kapitolku, která je věnovaná světlici barvířské neboli safloru. To je plodina, kterou diváci určitě znají. Je to krásně kvetoucí, oranžově či žlutě kvetoucí hvězdnicovitá rostlina, která se používá třeba do suchých vazeb, ale my dneska demonstrujeme našim účastníkům workshopu, že i ze semen se dá zaprvé vylisovat velmi kvalitní olej, který se používá za studena v kuchyni, a právě se naučili vyrábět různé pomazánky, použili ten olej do pečení bábovky a ty výrobky jsou velmi kvalitní. Takže to je jeden z příkladů využití těch našich odrůd právě v kulinářství. Našli bychom tady v té knize třeba také cizrnu, kterou většina zase posluchačů zná jako třeba dobrou přílohu k vínu, cizrnové oříšky, ale my ji používáme také třeba cizrnovou mouku jako ne zdroj, ale jako jednu ze surovin zase na pečení. A zase má tu výhodu, že třeba pro bezlepkové nebo pro celiaky ta cizrnová mouka je dobře využitelná. Na stanovišti ochutnávka netradičních surovin jsme si pro vás připravili několik pokrmů právě s přídavkem těchto netradičních surovin, které se běžně nepoužívají, a to jsou třeba cizrnová mouka, fazolová mouka, světlicový olej, který je vlastně z odrůdy naší světlice barvířské, stejně tak ty ostatní pokrmy. Můžeme vás seznámit tady s perníčky, s cizrnovou moukou, obohacují vlastně ty perníčky o bílkoviny, potom je to fazolové brownies. Brownies je skvělá čokoládová pochoutka, akorát když tam přidáte fazole, zase to zlepšuje nutriční hodnoty a máte více bílkovin v tomhle pokrmu. Co se týče těch dalších 3 pokrmů, to je bábovka se světlicovým olejem a 2 pomazánky se světlicovým olejem. Světlicový olej má taky významné nutriční vlastnosti. Máme je pomazánku ve slané podobě, to je takzvaná budapeštská pomazánka s přídavkem papriky,
a tvarohový krém zase se světlicovým olejem, který chutná podobně jako pribináček. Dále jsme si tady připravili pikantní fazolovou pomazánku, která je taky nutričně velice zajímavá a výborná. A dále tu máme jetelový čaj, protože se zabýváme vlastně jetolovinami a chceme ukázat, že i z takového jetele se vaří výborný čaj, který se teda používá například pro ženy v klimakteriu. No a dále tu máme sojové mléko, které je vlastně alternativou pro lidi, kteří se mají alergii na bílkovinu kravského mléka, případně laktozovou intoleranci. Máme tady pro účastníky připravené i recepty, kdy vlastně si lidé odnesou od nás recepty, aby si ty pokrmy z netradičních surovin mohli připravit doma a měli tím pádem obohacen svý jídelníček o nutričně zajímavé pokrmy. Z jídla jsem velmi mile překvapen, jako to fakt bylo hodně zajímavé, nikdy mi moc výrobky z rostlin vůbec nechutnaly, takže výborný. Tahle ta akce je úplně úžasná. Myslím si, že se tady dá zjistit spousta zajímavých informací, spousta zajímavého pro děcka i jako pro dospělí, jako, jo, že jsme nebyli na všech stanovištích, ale to, co jsme prošli, tak bylo fakt jako úžasný. Uchutnávali jsme ledacos. Mě zaujaly konkrétně třeba ty bábovky s tím olejem světlicovým nebo vazolová. Samozřejmě i ty pomazánky byly zajímavé. Doma něco třeba dělám, velice mám ráda cizernu, takže i to, co tam bylo z té cizerny, tak ta bábovka, tuším nějaká cizernová, tak i děvčata si kopírovala nebo fotila recepty, tak třeba něco vyzkoušejí doma.